Vítám všechny diváky, takže já jsem si připravil takovou praktickou ukázku, která bude obsahovat samozřejmě nějaké základní teoretické informace o tom, jak provozovat PHP aplikaci za reverzní proxy. V tomhle případě teda ta PHP aplikace, nebo vlastně jenom ukázka, bude používat Nette Framework. Tak, já jsem teďka vidět, takže asi bych si měl sdílet obrazovku, že? Je to tak. Tak. Já tady takhle bych se měl přepínat pak do konzole. Dobrý. Tak jo. Takže tu všechny vítám a můžeme se do toho pustit. Probereme nějaký teoretický základy. Pak tady mám takovou ukázku, na které si právě ty věci ukážeme, jak fungují a jak je nakonfigurovat, tak aby to fungovalo tak, jak budeme potřebovat. Tak, já jsem teda Josef Jebavý, sportovec, filozof a IT konzultant na volné noze, spravuju servery a vyvíjím software na míru. Jsem členem GeekLabu, OpenStreetMap.cz a příznivec OpenAltu. Tak, tady ta ukázka není žádná hardcore teorie, je to taková praktická věc, kterou můžete užít, pokud právě nějakou aplikaci budete provozovat za proxy a narazíte na nějaký nefunkčnosti, nebo lépe řečeno, bude to fungovat nějak jinak, než byste očekávali. Tak. Celá ta ukázka vlastně se skládá z toho, že ta aplikace, která je v Nette, tak běží za Nginx serverem, což je webový server, ale používá se jako reverzní proxy, což i v tomto případě právě přesně tak bude nakonfigurovaná. Takže to jsou ty konkrétní technologie, které tady uvidíte. No, obecně teda proxy funguje tak, že vy, když jste někde tady v tom internetu, nebo spíš vy máte nějakou tu přípojku do internetu a snažíte se připojovat na nějaký webový server, který vidíte vpravo, tak se může stát, že mezi tím je proxy server, a vy se reálně připojujete na tu proxy a ty dotazy chodí na ten web server. Takže vy vlastně přímo nekomunikujete s tím web serverem, ale takhle se tam přehazuje ta komunikace a tím pádem to vlastně nefunguje úplně tak, jak by člověk na první pohled očekával. Samozřejmě jsou i různé typy proxy, my teda se zabýváme jenom v tuto chvíli proxy, která je reverzní. No a celá ta komunikace teda samozřejmě běží, poněvadž se jedná o webovou aplikaci na protokolu HTTP. Typicky teda dneska ten protokol se už šifruje, což se říká teda jako tomu, že to je SSL, reálně to je šifrovaný teda pomocí už TCL, pokud nemáte vyloženě starý server. Ještě teda zmíním, že samozřejmě HTTP typicky běží na portu 80, HTTPS typicky na portu 4.4.3. No a ten HTTP protokol je na ústupu, takže většina těch aplikací už dneska používá HTTPS, protože to je bezpečnější, a z toho HTTP se přesměrovává na HTTPS. Ale například právě Chrome, ten už ten protokol HTTP bere jako, by se dalo říct, nebezpečný, takže upozorňuje na to. No a může se vám stát, že když budete používat nějakou aplikaci, že se vám tam někde budou generovat odkazy z HTTP, což není dobrý, což právě například jsem takhle narazil v jedné aplikaci, že se tam generovaly odkazy, které, přestože ta aplikace běžela na HTTPS, tak se tam někde generovaly aplikace z HTTP. Sice ne všude, ale jenom někde. No a ten Chrome pak upozorňoval. Zajímavý teda, nebo trošku záludný bylo to, že tam docházelo k přesměrování, takže běžně to uživatel vůbec nepostřeh, ani když to někdo zkoušel, až vlastně ve chvíli, kdy to takhle na to začal upozorňovat ten Chrome, tak tam s tím strašil. Samozřejmě to bylo celý vidět ve chvíli, kdy si člověk otevřel konzoli toho prohlížeče. Tak. Celá ta ukázka, kterou tady pak budu ukazovat za chvíli, tak ta je tady na tom odkaze.
na GitHubu. Mimochodem, tyhle ty slidy jsou teda ke stažení na mých stránkách, takže si pak můžete stáhnout a ty odkazy tam budou klikatelný. No, mám tady teda připravenou tu ukázku, já ji mám, abych to zprovoznil, tak jsem použil Docker. Samozřejmě všechno jde provozovat i bez Dockeru, ale na takovéto testování ten Docker je ideální. Čili my tady budeme mít počítač a v Dockeru budeme mít Nginx, za kterým bude Apache a Nginx nám bude sloužit jako proxy. Já jsem to tam nakonfiguroval tak, že mám dostupný jak ten proxy server, tak přímo ten Apache, čili že můžu přistupovat na ten Apache přímo, anebo skrz ten Nginx server, který tam funguje jako proxy, aby jsme si mohli ukázat, jak se to trošku jinak mezi sebou chová. A na tom portu 80, tam jsem ponechal vlastně prázdnou stránku Nginxu, aby nám tam nedocházelo k nějakému zpřesměrování, a prostě jsme viděli, že jsme uvázli na tom protokolu HTTP, protože jinak právě by tam člověk měl v té aplikaci například nějaké přesměrování a vůbec by si toho nemusel všimnout. No a na té aplikaci si vyzkoušíme i přímo to generování odkazů a budeme si to moc krásně ukazovat. Máme tam nějaký odkazy, já asi přejdu tady rovnou do konzole. Mám tady teda Docker, ten je součástí samozřejmě toho projektu. Nebo lépe řečeno, tady mám Docker Compose file. Čili tady je vidět, že je to nějaký Nginx, tady jsou vidět ty porty, na kterých to běží. Tady mám nějaký základní image, který funguje tak, že tam stačí nahrát ten projekt a funguje to. Když byste chtěli použít tenhle image, tak je normálně na Docker Hubu, takže ke stažení a tady na těch portech běží pak přímo ten Apache. Ten Nginx teda pak vlastně přesměrovává ten provoz na ten Apache, ač funguje jako reverzní proxy. Na tom není nic komplikovaného. Tady si to rovnou spustím, takže nám to nastartuje. A pustím si tady prohlížeč. Tady vlastně máme ten localhost, to teda směřuje na ten Nginx na portu 80. Tady máme už HTTPS, jak vidíte. A tadyhle teda se odkazujeme přímo na ten Apache, směřuje ten provoz. Tady máme porty 80. A mám tady testovací stránku. Tady vpravo teda vidíme klasický tracy. Tady máme klasický odkaz, ten nám funguje. Vlevo dole i vidíme vlastně, na co to chce odkazovat. Když si klikneme na redirect, tak nás to samozřejmě redirectuje. A to nám taky funguje samozřejmě. Tady už jsme na protokolu HTTPS. Stránka show nám bude taky normálně fungovat. Ale když si klikneme tady na redirect, jo, tady nám to taky bude ještě fungovat. Ale když si klikneme tadyhle na HTTPS na portu 443, což je ten Nginx, tak ten redirect už nám nebude fungovat, protože, jak si tady všimnete, my teda jsme na portu, teda na protokolu HTTPS, ale tady nás to redirectuje na HTTP. Přitom je to úplně ta stejná aplikace jako tadyhle. Akorát, že tady to jde přes ten Nginx, který tam funguje jako proxy. Tady ta stránka, ta nám funguje normálně, to je obyčejná stránka. Tady tady zase kliknu na ten redirect a doplnil bych tady to HTTPS. Tak by se nám to zobrazí. Tady je vidět, že nás to redirektovalo. Poněvadž ta stránka tady, ta show je, že jo. Ono nás to redirektuje na tu stránku show vždycky. No a ten problém je v tom, že ta aplikace, konkrétně v tomhle případě, vlastně za tím Nginx serverem už vůbec neběží na HTTPS, protože ten protokol HTTPS je ukončovaný na tom Nginxu, což
je vhodný například z pohledu optimalizace, anebo kvůli tomu, že tam se řeší certifikáty, které se dají automaticky vystavovat. No a tak ta aplikace, nebo lépe řečeno ten NetApp framework, tady generuje nevhodný odkaz. Bez toho HTTPS. On totiž o tom neví. Ale vzhledem k tomu, že takovýto způsob, kdy ty aplikace jsou za reverzní proxy, je běžný, tak je možno tam předávat hlavičky, který teda pak ty informace předávají až k té aplikaci a ta aplikace je schopná pak ty odkazy správně generovat. Takže já si tady přejdu zpátky do té prezentace. Vyzkoušeli jsme si teda, jak fungují ty stránky, ať už jsou na tom Apache, nebo to jde přes ten Nginx, a jak tam zlobí ten redirect. Tak, ten náš problém vyřeší HTTP hlavičky, pokud tam to bude dobře nastaveno. Takže my si doplníme konfiguraci. Tady je vlastně konfigurace Nginxu, kdy tady je vidět teda, jako, že to přijímá protokolem šifrovaným na tom portu 443 a jako proxy to funguje, takže to posílá na ten kontejner v Dockeru, kde je vlastně ten Apache server. A my tady musíme předávat ty hlavičky, což tady předáváme host, xreal IP, for, proto port, host, což teda protokol, tak jak to jdeme, odspoda. Host je vlastně ten hostname, server port je port, na kterým to komunikuje, protože samozřejmě ten port, na kterým to přijímá Nginx a na kterým to přijímá Apache, může být vlastně jakýkoliv, nemusí to být ten standardní. Schéma je protokol, čili v tomhle konkrétním případě, přestože na ten Apache už to teče nešifrovaný, už to teče jenom protokolem HTTP, tak tady v té hlavice se dozví, že původně ten klient přistupoval přes protokol HTTPS. No, tahle ta hlavička X forwarded for, ta předává IP adresy těch proxy, přes který to teklo, takže jich může být i víc. A tady to je IP adresa, ta Xreal IP, IP adresa toho klienta, nebo lépe řečeno ta jeho veřejná IP adresa. Což například budete potřebovat vědět, pokud chcete logovat IP adresy těch připojovaných uživatelů. Pokud byste nepředávali tuhle hlavičku a nespracovávali ji, tak byste vlastně logovali IP adresu toho proxy server, reálně do toho Apache přistupuje ten proxy server. No, tady to tam mám už v zásadě takhle připravený. A pak už stačí dokonfigurovat Nete, aby Nete vědělo, že je za nějakou proxy a dát mu IP adresy těch strojů, které jsou důvěryhodné, takže pak to vyhodnotí tak, že teda má zpracovat ty hlavičky a podle toho se zachová. Tam jde asi primárně o to, aby tam někdo neposílal hlavičky nějaký svoje doví odkud a podle toho pak se neupravovaly ty odkazy, přitom vlastně by to byla taková napůl podvržená informace. Prostě od nedůvěryhodného zdroje. Takže já tady přejdu do konzole a doplním tady tu konfiguraci. To je klasický neon soubor. Jo, vidět to bude, je to velký. Ještě je teda otázka vlastně, jakou IP adresu tady zvolit. V tom Docker kontejneru se mi to tady generuje po různu. Takže se nejdřív připojíme do toho Dockeru. My tam v podstatě můžeme povolit celou síť, ale jinak je tam potřeba zadat primárně tu IP adresu toho Nginx serveru. Což by byl tenhle, tam teda nemám nainstalovaný příkaz IP, který by mě řekl,
jaká je tam IP adresa, takže já se kouknu do toho druhého kontejneru. A tady vidím, že teda tenhle kontejner má tuhle IP adresu a na síti, která je 20, takže ten Nginx bude taky s IP adresou z tohohle subnetu, tak to tam napíšu včetně toho subnetu. Tak, jak vidíte, tak používám editor Vim, takže to navazuje na jednu z našich přednášek. Dáme uložit. Tak, a přejdeme do prohlížeče. A teďka už přejdu vlastně jenom na stránku, kde jsme přistupovali právě na ten Nginx server. A tady, když mám tu URL, která dělá redirect a aplikace má v podstatě jenom jeden presenter, kde tohle je buď redirect a to, nebo tohle to rovnou zobrazení. No a když kliknu na ten redirect, tak už to přímo redirektuje tak, že to tam posílá tu URL s tím HTTPS v tom HTTP protokolu. No. Takže to byla ta ukázka, jak to tam dokonfigurovat. A vždycky je teda potřeba pořešit jak ten proxy server, tak tu aplikaci. Ještě co chci teda ukázat, tak ty veškerý, nebo veškerý, nevím jestli veškerý, ale těch hlaviček tam je víc. A když to máme takhle nakonfigurovaný, tak si je můžeme normálně nechat zobrazit. Takže to jenom printnem, aby se to zobrazilo. Takže tady jsou přesně vidět ty hlavičky. Ten protokol, port. Takhle to je ta IP adresa toho vzdáleného stroje, který se tam připojoval. Což když jsme byli teda v tom kontejneru, tak tady byla trojka, to je ten Apache, a ta dvojka je ten Nginx. A tadyhle někde bude ten lokální stroj, což máme tohleto, to je ta forwarded for, to je ta IP adresa, s který já tam přistupuji, to je ta moje uživatelská. A samozřejmě tu jsou v těch hlavičkách i nějaký další data, jako například takhle myslím, jsem viděl, že tam byl uvedený user agent někde. Jo, tadyhle Linux Gecko. Takže tady jsou vidět přesně ty hlavičky, které jsme tam předávali a který právě pak ten framework zpracovává tak, aby vygeneroval správně ty URL odkazy. Kdybych chtěl tenhle příklad někdo vyzkoušet, tak je to v zásadě úplně jednoduchý. Ta ukázka, která je na GitHubu, jde rovnou spustit. Úpravou Composer JSON si můžou upravit i verzi Nete frameworku, který tam bude použitý. Já tam mám předefinovanou 2.4, poněvadž jsem to pak zkoušel na 2.4, ale normálně to jde povýšit na 3 i na 3.1, mač tam, jak říkám, jenom jeden presenter. Můžete to vyzkoušet i s Nete 2.3, což byla verze, s kterou jsem to já původně zkoušel. Tam teda to zpracování asi není úplně tak udělané, aby to umělo všechno, poněvadž tam mi to ty odkazy pořád špatně generovalo. Takže to je klasický důvod, proč je potřeba ty frameworky upgradeovat, až s upgradem to může podporovat ty nové funkce. A až teda po upgradeu na 2.4 jsem byl schopný to bez nějakého hacku mít nakonfigurovaný tak, aby to prostě fungovalo správně a bez nějakých složitých úprav. Tak. Tady mám nějaký odkazy, čili tady na tom prvním odkaze je klasická informace k tomu, jak to nastavení okolo proxy v Nete nastavit. A pak je tu teda odkaz tady na ten
ukázkový projekt. Když by někoho zajímaly nějaké další informace třeba okolo Dockeru a Apache, anebo i v souvislosti s provozováním Snete, tak mám nějaké ukázky na mým blogu nebo YouTube kanálu. A teďka bych asi přišel k nějakým dotazům a doplnění. Takže to asi Honza Kuchař bude mít ve slajdu nějaký dotazy, předpokládám, pro mě připravený, a nebo pokud něco jsem neprobral příliš podrobně, tak bych to taky doplnil. Časově koukám, že jsem tak nějak akorát. Tak já se zatím koukám, že zatím žádné otázky nejsou, takže pokud otázky máte, tak je napište ještě do komentářů, ještě kouknu, teda pardon, do slajdu, koukám ještě do komentářů, tam zatím nic nevidím. Já jenom k tomu ještě doplním, určitě si dejte pozor na to, ať se vám nepropisují ty hlavičky, co vám pošle někdo zvenku, protože může podvrhovat třeba veřejnou adresu toho klienta. A potom se můžete divit, co najednou je v lozích. Bo třeba když máte blokování podle IP adresy, tak potom vám to zablokuje třeba všechny klienty, když tam třeba zase naopak nebudete mít předanou adresu vůbec. Takže tohle to za reverzní proxy je určitě nutnost ty hlavičky a to předávání nastudovat. A žádné zatím otázky nepřibyly, takže Pepo, děkuju moc za přednášku.